Dělení mimo rozsah malé násobilky, strana 54, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte, zakroužkujte výsledky, které jsou menší než 15. Tak tohle já si zakroužkuju hned, protože bych na to na konci mohl zapomenout. No a jdeme počítat ty příklady. Aha, dělení mimo rozsah malé násobilky. Takže 28 děleno. 2 rovná se. Tak já nejdřív mám rozložit 28, tak aby se mě dobře počítalo. K tomu je výhodné jedno číslo, aby byl 10 toho dělitele, což je 10 x 2, 20. No a to, co nám zůstane. 28 rozdělíme na 28. No a teďka a já to napíšu už zrovna sem. To vidělíme postupně 20 děleno dvěma plus 8 děleno dvěma. Získáme dělením dva podíly, protože dělení má přednost přes čítání. 10 je výsledek 20 děleno dvěma plus 8 děleno dvěma rovná se 4, takže rovná se 10 plus 4 rovná se 14. 28 děleno dvěma rovná se 14, ale tohle je to je dlouhý zápis. To musím nějak zkrátit. Tak, budu psát ty dílčí výsledky. 54 děleno třemi, no ale ten rozklad se mi sem nevejde. Tak to udělám, tak v hlavě. Tak, 54 rozdělím na ten desetinásobek toho dělitele, to je 30, zrovna si napíši, že ho vydělím, vydělím třema, plus, no a jaká je ta druhá část? 54, jo, bez 30 rovná se 24. Děleno třema. Tak, a teďka, 30 děleno 3 rovná se 10, 24 děleno 3 rovná se 8, 10 plus 8 rovná se 18. No, ale když si to tady takhle píšu, jak je to dost nepřehledné, já si to zkusím ještě stížit. No a nebudu si tady psát ty dílčí výsledky. 66 děleno 6, takže jak to rozdělím? Desetinásobek dělitele je 60, 10 krát 6 děleno 6 plus 6 děleno 6. Tak, protože 66 jsem rozdělil na 60 a 6. No a protože to je desetinásobek, tak tohle to je 10. Tohle 6 děleno 6 je 1, 10 plus 1 rovná se 11. Výborně. Tak ještě jeden příklad. 84 děleno 7. Tak rozdělím na desetinásobek. 70 děleno 7. Plus 84 bez 70, 14 děleno 7, a teď to vypočítám, to je desetinásobek, takže 10 plus 14 děleno 7 rovná se 2, 12. Tak, no a co kdybych to, ale to jenom teda kdo si troufne, to vypočítal úplně v hlavě. Zvládneme to, tak jdeme na to. 96 děleno 8. Rozděluji. Desetinásobek je 80, a do těch 96 chybí 96 80. 16. Takže jsem to rozdělil na 80 plus 16. Tak a teďka desetinásobek 80 děleno 8 rovná se 10, 16 děleno 8 rovná se 2, 10 plus 2 rovná se 12. Ono to jde? ale taky si musím chvíle něco pamatovat. Tak, ještě jeden příklad. 60 děleno 5. Rozděluji na 50 plus 10. Dělím 5. 50 děleno 5 rovná se 10. Plus 10 děleno 5 rovná se 2. 10 plus 2 rovná se 12. To jde docela v pohodě. No, záleží, jaký způsob si vyberete vy, hlavně když se dostanete ke správnému výsledku. Jo, a už bych zapomněl. Jako ukázka by to stačilo, ale menší než 15. Takže co je menší než 15? 14, 11, no a tady ten dvanáctkový sloupeček. Pro jistotu zkontrolujeme. Máme dobře, máme dobře, máme dobře. Fajn, tak, kdyby vám to ještě nešlo. Podívejte se na další příklady, jsou tady ještě C, D, E, devět příkladů. Já si myslím, že to zvládnete a dokážete se to naučit.